Takže jsme tady, my jsme vždycky připraveni, ano, ale Tomáš není ještě připravené, takže počkáme si na startéra. Ve startu připravte se, pozor! A pozorujte ho na hádka, ukážeme to domácí, hodně to loket. Ukážte to, že nemají jenom hodně odstupku, ale že my máme taky zpravila. Tady pojďme na té hodně, makáme!